Takže ahoj lidi, já jsem Bebo a zdravím vás měl jakoby první let's play na tomto kanále z Minecraftu. Na tomto kanále už nebudu jenom natáčet Minecraft, ale mám v plánu dělat i jiné hry. Nebudu vám je teďkom říkat, nechte se překvapit. Tak. No, teď mi to úplně vypadlo. Jo, proč se založil nový kanál, si se můžete ptát. Proč je tam ten byl neaktivní už 3 měsíce. Neaktivní odběratele jsem tam měl. A měl jsem špatný mikrofon, který se mi konečně podařil spravit. Tak, nazveme si svět. Nebo Bebovo LP. Jo. Tak, si dáme 0, 1, 2, 3, 4. Teď mi to napsalo. Tak. Cheaty si necháme vyplít. Čestku si dám. Bonusovou hraju v češtině, možná si ji později změním, teď ji nechci měnit na začátku. Protože teď já jsem volně hrál Minecraft. Teď už tam nějaká nová verze 1.5.1, jsou tam nový předměty, tak chci vědět, co to je. Jo. Tak. Podívám se na jaký render hraju. No, short. To nevím. Ty FPSka fakt nevím, co to je. Jo, třeba já nevím, jestli to má být nějak hodně málo, jak to má být nastavený, nevím. Tak. Já si pokácím tady nějaký dříví, to říká úplně každý, když začne s svým prvním let's playem, teď se mi to trochu laglo. Tak. I když abych nějaký to dřevo měl mít v té částce, no. Tak se do ní podívám. Takže máme tu chléb, nějaký tu dřevo, no kolem páča, styky nějaký. Tak, čestku si vemu, se hodí. Tak, ještě nějaký to dřevo bych si měl pokácet. Ale jsem v zimním biomu, který zase není u mě až tak moc oblíbený. Takže bych se pokusil a zase jako být ještě někde u stromu. Já nějakou sazeničku si teda vemu. Ale já si chci udělat takovou jako pevnost a chci mít, no pevnost. Už jako říkám, plány dopředu, no. Jsem prostě já. Chci si najít takovou krajinu, kde bych mohl něco postavit. No, kytky teď si tu nechám. Akorát ty sazeničky nějaký. Saplingy, pokud vám vadí, že mluvím česky. Tak, teď myslím, že mi jeden spad. Ne, nespad, nemám žádný furt. No. Tady se nám vypadají. No. Já potřebuji rychle. Kde máme ani kameň. No. No, jeden, to zase moc není. A tak já určitě nějaký dřevo potkám při mý cestě dlouhý. Ale neviděl jsem tam náhodou ovce? Nebyly tam ovce? No to je furt zimní biom. Se tam pojď podívat. Ale asi jsem je tam neviděl. Ne, to jsou prasata. Tak, dřevo samozřejmě, to bude potřeba hodně. Protože já toho plánuju opravdu hodně, víc než jako asi dokážu udělat. Ale na to bude potřeba toho dřeva opravdu hodně. No. Saplingy žádně ještě nespadly, no to asi taky by se vypadly zrovna teď. Ty prasata, no já nemám. Ta dřevěná sekyrka je asi slabá jako ruka, takže... A nic mi nepadlo. Nějaký chleba mám na ty mý cesty, takže já se když tak vrátím. Jo, tady zvířat, slepičky. No ani na jednu ránu nezabiju slepici, jo. Tady je to už docela pěkný, jo, takže já si tady ty zvířátka radši nechám. Už je to docela rovný.
Slepice tu ale opravdu dost. Jo, už jsou tady stromy. To je obyčejný strom, ten skácím. Budu hodit ze všeho nejvíc. Tak. Doufám, že se vám to nějak moc neseká, to video. Dobrý. Já bych chtěl ty saplingy. Jo, jeden máme. A taky, jako pěstovat 2 stromy, když vidím, že tady vlevo vedle mě jsou. Jabko, no ne, to se hodí. Myslím, že to doplňuje 2 hungerbary. No, ale radši než to. A jabko se nám hodí, ale spíš bych chtěl ještě nějaký ten sapling. Jabko jsem mohl mít v té začátečnický 6, jestli tam chleba, no. 3 chleby, to je dobrý. Ale jenom jeden sapling. To je docela málo. Jak vidím, tak zvířat je tu dost. Opravdu dost. To tu nebude nouze. Já jsem si ty zvířata mohl zabít, protože těch je tu opravdu hodně. Ale... Jo, to je za jamu. Ale láva. To půjdu prozkoumat. No, ale... Doufám, že to není nějaká moc velká tma v té jeskyni, aby se mi tady zase nezačaly spawnovat ty potvory. Jo, a já žádnou hlínu nemám. Tak. No, teď mi úplně vypadlo. Takže, abych nespadl do lávy, což je asi rozumný, jasný, tak si tady na to hodím, tak budu stát tady na té hlíně a vytěžím si uhlí, abych si to tady osvětlil. Proč já plánuju, že bych se tady v tomhle, v téhle, já nevím, puklině, jeskyně zabydlil. A proto si tady osvětlím a půjdu hledat ovce. Tedy, bez kterých by to asi nešlo. Tak. Torčky. Touhle si vemu. Trošku si to tady osvětlím. Nemám vůbec žádné věci ještě. To jsem prostě já, že já prostě hrozně chvátám. Ale podle mě jsou ty ovce úplně to nejzákladnější, co tady o co tady jde. Tak. Já si... Co si zatím udělám? Mám ještě dřevěný krumpáč, když to je docela na houby, ale když se vrátím, tak... si udělám kamenej. Ale jdu se vydat tam do toho lesíka, tady. Po nějakých těch. Prasata ty tu asi všechny zabiju, ale krávy, no tak prasata zabiju, protože krávy už tu mám. A ty mi dávají kůži, takže ty jsou ještě důležitější než ty prasata, ty jsou celkem k ničemu, ještě blbě se krmí. Tak já jsem si ani nevyfotil souřadnice, na kterých to je, takže doufám, že se nestratím v tomhle lese. Prasata, jaj, teď jsem to trošku laglo. No, ale mám docela velký lagy. No tak tohle se mi opravdu nechce, ale omlouvám se. Máme to na tom nejmenším rozlišení. No, asi jsem ještě furt generuje svět, ale furt mám hrozně lagy. Tak tohle se opravdu hrozně... Já si budu muset koupit nový procesor asi. Ale zase tolik korun nemám. Nedávno jsem si koupil nový počítač, tak teď bych ještě platil, hele ovce, abych platil spoustu peněz ještě za nový procesor. To nevím, jestli si koupím rovnou tu i7, protože to jsem se koukal, to stojí 7000, jo. To je, mi přijde docela hodně velká suma. Jako vyhodit 7000, ale zase jako nesekalo by se mi to. Potřebujeme našetřit peníze, no. Nebo když mám ty 3 vlny, tak já se radši vrátím. Jediné je, že mi ještě nevypršel jediný hunger bar. Ještě mám plný ten.
Hele, tak ty prasata hnedka zabijem. No, zabijem. Já si půjdu zatím budovat trošku ten domeček. A udělal bych nějakou základní farmu. Já vůbec nevím, v kolik jsem začal. Jestli natáčím 5 minut. Tak něco málo o mě vám můžu říct. Třeba jak se jmenuju. To nevím, jestli jsem vám říkal předtím, když jsem natáčel. Tak já se jmenuji Martin. To tady nebudu. Prostě. Ale byl bych rád, kdybyste mi říkali Bebo. Ale můžete mi napsat třeba Martine. Jo, já vím, jako když jsem něco natáčel, tak když mi někdo radil, tak mi hodně z vás říkalo Martine. No, takže já nevím, jestli to. A byl bych radši, kdybyste mi říkali přezdívku. Tak, to tady vymlátím. Tak, nějaký maso máme. 11. Ten render bych si už mohl zvětšit. No. Jako opravdu hraju na velmi málo. Já vím, že je to špatný. Ale doufám, že se mi to tady nějak spraví, ty FPSka. Asi to bude v tom, že jsem v tom zimním biomu a tam ty FPSka padají. Ještě natáčím, to taky padají FPS. Tak, jak jsem říkal, udělám si kamenný krumpáč. Tak. A ta láva se taky hodí k jedné věci. A to je, že můžu mít, ještě předtím, než budu mít diamanty, tak můžu mít už nether portál. Ten ale si ještě nechci dělat teď takhle brzo. Tak, postel. No, už vidím, že se stmívá. Tu si tady pak někdo udělám někde ložnici. Nesmívá se ještě, jo. Mně se zdá, že se stmívá. Tady je taková cestička do tady jeskyně. Tu si tady takhle udělám takovou stěnu. A bude to jako tunel, který udělal. Ještě bych nerad do tohohle spadl. Tak. Tohle, co je tady, tak to bude taková hlavní místnost, taková pracovní. Já už můžu spát. Tak, vykopám železo. Já už to asi mám. Když uděláme ložnici. Tady takový udělám průchod. K ní, nebo vchod. Tak, postupně bych to tady trochu zdokonaloval nějakým redstonem. Ale teď nemám žádný redstone. Takže vemu dřevo, ale ještě nějaký železo. To bylo asi jenom jedno. Ne, to bylo jenom jedno. Tak, a já bych se udělal na zkrášlování. Co jsem to teď chtěl, jo, dveře. Tak. To bude ten vchod. Uděláme další důležitou věc. Což je pec. Semka ne. Pecu myslím sem. Tu, tady bych udělal dvou truhlů bych udělal. Jsou tady ty mezery. Tak, to je prostě jenom takový začátek, jo. Později si udělám sklad a takový ty... Prostě, dalo by se říct už... Jak bych to řekl? Prkotiny, takhle. Ještě jednu pec uděláme. Ale už nemám uhlí. Už tam nějaký zbylo. Jo, je to furt. Tak teď bych nespat. Sem a... Ještě jenom si to seberu. Jo, dobrý. To mi bude stačit. Tady budu mít takový jako zásoby uhlí, který za chvíli vypotřebuju. Ale ještě je zase nemusím vypotřebovat takhle brzo. Třijte železo. Tak. Železo. Tu si dám kyblík.
bude asi první železná, ale ne proto, abych si tady udělal už ten portál do Netheru. To ještě nechci. Takový zajímavý tamhle. Ale jak vidíte, tak jsem tady u vody. Dobrý. Jsem tady u vody, tak já bych si ji vzal nějakou. Udělal bych si tady nekonečný zdroj. Dělám si tu nekonečný zdroj. Já se mluvám, já jsem fakt dlouho nenatáčel, takže nemám vůbec o čem mluvit. Takže to video bude asi trochu docela nezáživný. Vůbec jim nepovídám, ale já tady dám torčky, aby mi to tady... Ta voda se no, nemusí se. Ale hlavně kvůli těm mobům, ty se mi tady nespawnujou. Já jsem Minecraft taky hodně dlouho nehrál, takže... Jenom to. Tak, teď bych udělal tu... Já furt přeskakuju, že něco. Teď bych šel na tu ložnici. Tak, dělám nějak takto. Ale železo. No, ale tohle je docela dost. Mám, že nenarazím na nějakou jeskyni. Protože jeskyně tady dost. Jsem si všiml. No, kolik to bylo uhlí? Teda, železa. 8. 8 to je hodně. Ještě. Rozšiřovat. Jo, tady. Pak co jsme dělali, tak v našem serveru Let's Craft, možná, že vy starší, nebo vy, co se na mě déle koukáte, tak ho už asi znáte. Jsem s ním dělal jedno video. Já jsem jich víc, ale pak jsem je nevydal nakonec. Tak jsme tam dělali super hostelnou mapku. Já jsem tam něco málo postavil, ale jen málo, většinu postavili ostatní. Ale asi na ní taky natočím, asi bych ji taky chtěl natočit, nebo ji natočíme všichni společně, to bych se ještě, to se asi musíme domluvit. Ale rozhodně bych byl rád, kdybyste Strikerovi pod videem nepsali, že kopíruje, protože to není kopírování. To, že se rozhodne udělat vlastní super hostel mapku, to nevím, co na tom kopírování. Já nevím, kdo si to udělal první, ale v tom případě, kdo to udělal jako druhý, tu super hostel mapu, tak už taky kopíroval v tom případě. Píšete mu, že kopíruje, že natáčí Skyblock. Skyblock je udělaný proto, aby se ním natáčel, takže nevím, co je na tom za kopírování. Já nevím, prostě to mi hrozně vadí. Jo, pak tam někdo psal, že Nejfake říkal, že mají být všichni jiní, že tak mají ty slávy dosáhnout sami. Jo, ale taky tam říkal, že všichni vychází ze stejného bodu a pak se odlišujou. To je ta věc, jo. Všichni se nakonec odlišují, takže ten stejný bod, který on vyšel, byl ten, že natáčel Skyblock. Řekněte mi, kdo postavil úplně stejný ostrůvek jako on. To mi napište pod video, kdo udělal, nebo jak dělal úplně stejný ostrůvek jako ten dotyčný. Jo, to je moje otázka. Nebo já nevím, co tam ještě všechno psali, že kopíroval. Počkat. Snažil jsem se tam odpovědět na to, jo. Protože mi to vadí, když tohle píšete. Jako nepovídám, když by nevím, jak by kopíroval. Teď nevím, jak se to dá říct. Nebo jak bych to řekl. Třeba i kdyby udělal debilní keci nějaký v Minecraftu, taky to není kopírování. Teda teď už by to bylo kopírování, protože myslím, že nějaký kanál debilní keci v Minecraftu udělal. A taky to není kopírování Viral Brothers, protože Viral Brothers to taky nikdy našlo, nevymyslelo to. Je to americká show debilní keci. Jo? Oni to viděli v Americe, někde jo, protože myslím, že
Čeněk i Erik cestovali, tak taky to tam někde možná viděli, tak to taky udělali. Jo? Není to kopírování prostě. Jo, je těžký mít dneska něco vlastního vymyslet. Je to opravdu těžký. Jo? Vím, že tady kecám, místo abych kecal o Minecraftu. Je to dneska těžký, jo, vymyslet úplně originální video. To by musel udělat Stracker úplně vlastní mapu, ale tím by taky kopíroval, podle vás. Protože už někdo taky udělal originální hry, že takhle to, že by natáčel, protože natáčeli i ten fake. Takže všude byste hledali nějaký kopírování, já nevím. Mě taky napíšete určitě, jo, nebo nevím, já nevím, co jsem kopíroval, koho jsem kopíroval. To by mě velice zajímalo. Jo, koho jsem kopíroval, akorát mě štve ten procesor. Ale voda tady rozmrzá, to se mi povedlo. Vajíčko mám. Jo, ale docela mě to, hodně mi to vadí. Tak. Já nevím, jak to videjko už bude dlouhý. Máme vypálit to, hodíme tam krumpáč, ten dřevěný, protože ten už nepotřebujeme. Tak. A teď bych šel udělat místo pro farmy. Uděláme teď třeba tady, jak jsem to tady kopal. To je docela dobrý nápad. Momentálně teďka o něčem nemluvím. Hodně jsem prostě mluvil o jednom téma, asi já nevím, jak dlouho jsem o tom mluvil. Teď nevím, o čem bych měl mluvit. Takhle, o to, jak by měly vycházet moje videa. Když vyjdou 3krát týdně, tak to bude asi takový maximum, jo, když by vyšlo víckrát. Budu se snažit, tak to bude dobrý. A budu se snažit, aby videa nebyly předtočený. O to se opravdu budu snažit, ale neslibuju vám to, třeba se mi stane, jo, že budou předtočený. Ale nebudu to já na schvál, aby byly předtočený. Teď už bych opakoval věci, které bych chtěl říct. Takže ohledně asi informování o tomto kanále bych řekl, že jsem asi řekl všechno. Budu tady zase natáčet sám. Jako v předchozím kanále. Tak. No. To je FPSka, to mě taky štvou. Já doufám, že nebude celý video zasekaný. Jo, postel mám furt tady. To si taky přemístím do té ložnice. Dobrý. Tak tu přemístíme. Tak a teď věc ohledně zkrášování domečku. Bo tohle obydlí. Tenhle ten nekonečný zdroj, ten taky někam budu muset přijet to. A mám tady v plánu dělat takový jako velikánský opěrný sloup. Tak, doufám, že mi to zasahuje do té vody. No já myslím, že jako při mém štěstí, jo. Tak já to budu muset někam přemístit. Ale kam? Tady mi to dal. Za to. Dáme to semka. Dám to sem. Tak. A já myslím, že to můžeme dodělat. Čekám to. Hop. Tak. A já už nevím, jak dlouho natáčím, možná, že už je to i půl hodiny. Ale jako fakt myslím, že toto video bylo hodně, ale hodně nezáživný. Ale doufám, že pokud chcete,
aby se videa zlepšovala, tak doufám, že mě podpoříte lajkem a odběrem. Pokud byste chtěli, abych něco vylepšil, napište mi to do komentářů. Jo, samozřejmě očekávám dislike, jo, těch bude určitě hodně, protože teď jsem hodně lidem vynadal za to, že nadávají do kopírování. Takže určitě teďka snesu hodně dislikeů. Ale já doufám, že se vám aspoň trochu moje video líbilo, takže doufám, že mi dáte odběr a budu rád za všechny lajky. Takže ahoj.